chci slyšet příběh o měsíční bohyni. Už zase? Povídej, mami. Nádherná žena a krásný muž se zamilovali. Ale ta žena nechtěně vypila kouzelný lektvar a odplula pryč daleko od svého milého. A teď na něj čeká na měsíci. Oh, chudáček ta bohyně. Je na tom měsíci tak sama. A může jen snít o svém milém. Jsem Lučišník Houji! Čau! Ti ne. Je to jen povídačka. Není to povídačka, je to pravda. Je na měsíci, i teď. A čeká tam na svou pravou lásku. Že jo, tati? On v ní věřil. Kéž by v ní uvěřil zas. Je to jen na nás, Banji. Jsme poslední, kdo věří. Dokážeme, že je skutečná. Mám super schopnost. Nic mě nezastaví. Tati, vrazil hlavou do zdi. Change, teď už pevně stůj. Letím na měsíc, ten tvůj. A jejda. Všichni tu umřeme! Čine, co tu děláš? Nepočítala jsem s tvojí váhou navíc. No teda. Fíj, a co to je?